Čau. Startovat bude mě Veronika Jelínková, skalista, jeskýho dílčího výzvna jednota Sokol Vlkava a připraví se Sabina Horáková, Olivier a dál Komal, Falko a Adrian. Vítejte Eliška Hanušová, Kartagena, základní kartu je čas 64.90. Uhni, ty vole! Pazar! Sabino! Uhni! Prdele, se furt motáš! Chceš koukat, kudy je parkour a kudy jede kůň? Hodně má Sabina Horáková, Rastana Gé, Jezusí odměnčeho výkona jednota Sokol Vlkava a připraví se Verula Šulcová Komal a dále Falko a Jan Zvině. Vítej dvojce Veronika Jezusová Kalista na prvním roce stopování čas 28.90. A zatím nejrychlejší čas roce stopování je Veronika. Dobrá byla. Jo, to jo, ale jako odskakovala teda pěkně. To teda hezky, víš?